Takže čus, tohle je Java 350 634 /5, která se vyráběla jenom půl roku. A zvláštnosti tak jsou třeba tady ta kaplička na tachometr. Je to originál, většina lidí mě říká, že to je pěkný bastl, ale mně se to líbí víc než ta vystouplá jednobudík. Potom tady jsou kastlíky bez prolisu, který myslím, že měla jenom tady ta. Originál tak tady nemá být policajt stánek, ani padák, ale mně se to tam prostě líbí. Mám teďka na tom najetých necelých 500 km. Minulý rok tak jsem ji koupil a udělal jsem na tom Weibrus, ale bohužel po 400 km tak se rozletěla ojnice. A takže teďka to je po kompletní generálce, nebo generální opravě, která nebyla úplně levná. A pořizovací cena byla nějakých 40 000 s dokladama. Což si myslím, že je slušná cena. To, za kolik se pohybují. Většinou jsem je viděl kolem 40 bez dokladů. A je tam 12V zapalování. Žárovky přední, tak tam je H4 parabola. A nevím, co dál k tomu dodat. Tlumiče tam jsou stavitelný, jiný. Zapalování klasika vape, kvůli spolehlivosti. Tady jsem si nechal udělat, no tady jsem si dal voltmetr a nabíječku na telefon, protože plánujeme jet po celém Česku. Nejvýchodnější, nejsevernější, nejzápadnější a nejjižnější body České republiky. Brácha to minulý rok jel s tátou, ale bohužel, jelikož mě se rozletěla ta ojnice, nebo ta klikovka, tak jsem nemohl jet. Pár věcí se teda na tom vyměnilo. Kastlíky tam na fotkách byly jiný, ale